Ok, já tady mám dalšího videa a dneska tady máme druhý Seriousplay. A chtěl jsem natočit Londu i dále, bohužel, nebo ne bohužel, ale napsali jste mi Jakira, kterýho jsem, Jakiroswap. On to je Rusák, takže já doufám, že pochopí moji angličtinu, protože nevím, jak se řekne rusky vyměnit. Ne, to nepíše, to píše Brewmaster, jestli nechce nikdo vyměnit. Ivona Jacky. Nebo to, u Jakira byly 4 lajky, abych ho zahrál na supporta. Jo, doufám, že bude chtít něco normálního, ale prostě mu piknu, co si napíše. 5 seconds remaining. Jakiro. Já nevím, co on uhraje, já mu nechci piknout nic z toho. Rozumíte mi. Proti nám je ruská putka. Má na random. Ok, dáme random. O, máš kentaura. To je nice. Už se řekl, že to nemění. Ok, takže jdeme hrát supporta, což já supporty moc často nehraju, takže jednou z toho prostě přijít muselo. Možná si koupím i sentriny, heal a... Teď přemýšlím si smouka nebo klaritu radši, že na jednu stranu já ten smouka se mi bude k ničemu, protože... Ne, si budeme mít vůbec šanci s někým něco ganknout. Půjdu pro tu jednu klaritku, nechám si ještě těch 50 goldů. Ne, já se bojím, že ten frajer moc řve. Mně to vždycky přijde, on pak neřve, ale to je jedno. No, ok. Každopádně půjdu dát vartky a jestli to dobře chápu, máme OP bullshit tým. Není tohle ranked hra, je to obyčejný pup. Takže já půjdu se Slarkem, který si koupil zajímavé věci rozhodně. Když si... aha, ok. Pudge mid, to je jasný asi. Tohle byla regen, a tady dám vartku. To, že by vardili, to o tom hodně pochybu. Takže tam zatím devardit nic nemusím. Top, ok. Jo, my máme... Jo... Tf, co to je za line-up? Line setup jak level 9000 jakože, nebo... Slark na Mindu by byl 1000krát lepší, ten své na topu není špatná volba. A Ricky, kdy byl s Kentaurem dole, tak je to asi lepší. Ok, I'm coming. Stun! On nemá stun. Já bych to chtěl nechat Svenovi, ale mi nakonec ten kill asi. Supporti jsou silný, kámo. Nemám goldy na botu, abych si koupil. On má botlu? OK. Ok, ten Sven se tady úplně zbytečně zastavil, jak jste viděli, což byl jako od něj docela dost velký fail, ale... Protože on se pak chtěl víc zregenerovat a tam fakt zbýval jeden hit na to, aby jsme dali ten first blood my, což dost podělal a ani se nepoužil jedno tango, což je taky dost zlý jakože. Takže tak no. Probably si budu maxovat první 2 spely, ale ono se víc vyplatí ten slow, protože ten slow je delší, trvá 4 vteřiny, takže já si to dám spíš do toho slowu, nebudu poslouchat tady ten build. Snad to bude nice. Mohl bych něco denynout, ale ani se mi nepovede. Ok, na midu Pudge nemůžem asi zabít, naše Ricky tam dostal samozřejmě. Jakože vážně si vyplácá jediný svůj stun, jenom na to, aby na jeden lázit. No není moc chytrý jakože, ale ok no. Hruna je dole. Jak se nám vede dole? No. Snad to nějak bude ještě. Ok. Já budu potřebovat botu. To bude asi můj základ. Oni vidí, jo, on má klaritu, ok. Supporty moc často nehraju, takže tak. Teďko převážně hraju offlaneu. Takže tak. Ještě jsem chtěl říct, že my teď poslední dobou hrajeme hodně týmových her s pár lidma a že ono to ne vždy dopadne úplně podle našich představ, ale jestli byste chtěli, tak bych to mohl vždycky natáčet a mohli byste to vidět, protože pro mě to je jednodušší s nima natáčet, protože pak nemusím vlastně jakoby sám natáčet a brát si jakoby čas, když to tak řeknu, můžu hrát s nima a trénovat společně, takže tak. Ten Sven je totálně podělaný, což se mu nedivím na jednu stranu, ale on si koupil klaritu, což nevím, no, jestli je dobrý. Prostě zbytečný 50 goldů, kdy tam nepoužíval na creepy svůj stun, tak by to možná dopadlo líp. Já si to možná... No, dám si to do toho stunu. Jakože tuhle lineu dost prohráváme, takže... což není nejspíš. Ok. Dodge. Stun? To je idiot! To je vážně takový idiot, že to se většinou neviděl asi. Ten je mrtvej, ty idioté. S čím já to hraju, guys? Jakože za ním tam letí hit od Tavry 2 roky. Bylo úplně jasný, že on na to umře a on ho tam hantí. Místo toho, aby rozeběh tohohle. Já mu zkusím... Trefil jsem, bohužel. Guys, toto je prostě useless kluk. Mám 0 lázitu. Jako on mě prostě zabije tenhle, protože tenhle si ani nekoupí port, on prostě ztrácí totálně expy. Ale tak on je carry, že? Jemu to je jedno, ten už je 5, ten taky. My jsme 4, protože ten to totálně failí. Ok, no, jako kdy mu dal stun, tak já tam neumřu, že? Prostě, jakože já nevím, na co čeká, prostě. He. My máme 2 stuny, úplně krásná easy line. Ach jo, já si musím koupit boty u kurýra a ještě ho upnu, asi mám na boty furt. Mám. Ok. Ok, slarkovní ještě aby ne, protože přece jenom je to YOLO postava. Nebudu říkat, jestli to je OP nebo ne. Každý na to má asi svůj názor. Jsem se rozhodl, že asi nebudu říkat až u některých hrách, kde je to taky, že je i není OP, že nebudu říkat, jestli je OP nebo ne. Třeba u krávy, jakože Spirit Breakera, to je asi jasný, že je OP, ale ok. Už mě zase rozbíhá a tenhle frajer běží back. On běží back. Dáme ho? Schválně. On umí dát tango. Ztrácí expy, jakože když tady stojí, tak je to úplně k ničemu. Je to naše carry. Já nevím, no prostě. No teď ho rozeběhne. Zabijte ho. Tam nedošel jsem. Já nevím, jestli tam nejdem. Ok, přišel nám Ricky na gang. Což je od něj moc milý, protože my jsme to tady prostě nedali. Go. Last hit? Ne, tak ne. Ok, dám si to... Do útiny to nemá smysl ještě. Protože... Nice, my to nemáme s čím kombit. To je třeba easy combo play s Clockwerkem, že on to zavře do kogu, že a ta útina pak udělá svý. nebo s Voidem, nebo tak, prostě rozumíte. A já teď si to možná dám, jak dlouho mi to, si to dám do toho haracu, tak pš, ono to dřív byla pasivka, teďka už to není pasivka, teďka už je to normálně, můžu to dát přes Alt E, jakoby, aby to castilo automaticky, ale pasivka to není. Já jsem na 600 goldu až 500 HP teďko, což není moc nice, možná si koupím ten Bracer, ale spíš si, a než si koupím tu Magic Vendu, ale asi nebude úplně od věci. Zrychlím ti kurýna, co staví? Vypadá to na Blade Mail. No. OK, já jsem trošku, mám strach. Půjdu mekáž, no jsem asi jediný, Sapol mi dal tango, nice. Mám tě rád za to. Mám ještě jednu vardu, jdu jí plácnout. Ne, šestka, tak jsem mrtvý. OK, on tam musel prostě přijít Pudge, OK. Čekaj, to má vardu, OK, jde se devardit. Aspoň, že jsem si už na začátku kupoval, o té dodge. Musím na začátku koupil sentriny, takže easy devart. Jsme ne pětka? To je to naše carry? Já jsem to úplně věděl. Ten Sven je totiž totálně špatný retard. OK, 50 goldů. Mohli jsme už něco pušnout, ale 3/4 bez hitu, 50 HP, OK. Tak to je nice, no. Jdeme do slowu. Ne. Jak to? Kam to až došáhnelo? Ne! That's Sven level 5. Nice Sven. V klidu, ale uklidníme se. Jo, auta to creepy, paráda. Já myslím se, že se zase deniedne. Nebo abych se nedělal, oni mají Voida, taky level 5. Ten si asi vede stejně jako náš Sen. Já mám 2-3 prostě, protože... Ten je 8? Já jsem taky 8, OK no. Jdu vám dolů, chlapci. Pomím si ten Bracer. Protože ten Bracer je hrozně dobrý do toho early gameu, nebo ne hrozně dobrý, je hrozně dobrý, když jako prostě strašně padáte, což je teď můj případ. OK, nech se zabít tam. OK, nice. Máme takový dobrý tým docela. Jdu teď tu meku asi, ještě bych potřeboval tu na manu, ale... Ups. Ta krystálka s Voidem mě zničí. Jo, aha, on je to ještě Pudge. Jo, on mi to dodžne, OK. A to je hra zase. OK, v klidu. Pudge nás tam gankuje, prostě easy. Ten ho úkl. Ten je mrtvý zase. Ten se deniedne. On mi dočil kvéčko, jakože on, takže jsem mu nedal ani damage, ani ten slow, ani nic prostě no. Takže to bylo docela sranda no, prostě. Vojt je taky funny. Koupíme si jeden Iron Branch, jdeme zabít tohodle. Možná ne. Oni ho zase... Oni o mě neví. Já to tady zkusím vystát. Jo, ten Sven. Ten je drsnej. Už stal do ultimátky. Stun! Dostaneme ultinu. Easy. Takhle by to mělo nějak vypadat, no. Sice na něj musím furt řvát na to, aby dal stun, ale to už jsem si odcvikl. Ok. Ne, nedám si láskit. We have to push. Měli bychom něco pushnout, nebo... Máš tango u sebe ještě, ne? Nemáš. On nemá nic. Ani nevím, co staví, jestli to je BKB nebo možná Daghanimku třeba, i když mu je úplně k ničemu, abych se nedivil. Pojď ke mně, protože tenhle štít je dobrý i na pušování, protože můžu zvýšit brnění creepům, což znamená, že přežijou víc hitů od taverky. Bohužel oni tam mají lešraka. Měli tady sentrinu. Asi kvůli tomu Rikimu. Tak, easy. Ok, ono to Ečko, ten třetí spell, vlastně pušuje i Tavry, což je taky, taky nice. Já si koupím ten ring tady. Si to tady nechám na autocastu. A kvůli tomu puši. Hop. Ok. Ještě 9 kg mám mech, takže to by mohlo být nice. Já zvýším to brnění těm creepům, takže oni mají takové 2+2. OK. Ten Sven má si celou HP, takže se mu nedivím, že se drží víc zádu, ani na stun nemá manu. Ale to, že tady stojí, je taky úplně k ničemu. Já bych řekl, že nás gankujou back. Tavra se už dá dej najednou, což není nice. Jo, tak to ne. To už by nešlo za stolik. Jo, už to dej najedli. Tam chyběly ty 2-3 hity od... On to myslel? Já taky. Okay. Nice, už trošku jsme začali hrát i... Už to chtělo. Máme tady Rikio. Já bych možná mohl trefit aspoň jednoho třeba. To si do toho naběhne. OK, tým. OK, to vyšlo. Prostě... Máme trošku víc OP tým. Ricky. To je vtipná postava. Slan Rikiolo. Sven je useless. Ne, kvůli tomu, ta postava je hrozně dobrá, ale ten kluk je useless, co to hraje. Ani nevím, jestli to je kluk. Možná to je nevím. Opice nebo něco takového. OK, co má náš tým za itemy? Maska. Jaša, to jde Senchant Jaša, je to možný. Ten jde taky Madnesku, OK. Ten, který tam nejvíc padá. OK, ten čo, Blademail. Měl by ho rozbít, ale teď umře. OK, já jdu na carry asi, nebo já tady mám lázitu nějak. Aha, on tam přišel ještě Yolo Slark, OK. OK. No, dodge. Nebudem to až tak hrotit asi a mohli bychom zabít toto a dát nějakou taverku už. Sušený plný jejich Rusian. OK, každopádně mi napište, nebo já nevím, nebo vy jste si už hodně psali o toho Londruida, ale no vy si oni s námi o tom napíše prostě pár lidí, ale nikdy to není jakoby zalajkovaný pod videem, takže já jsem řekl, že budu vybírat ty, kteří jsou zalajkovaný pod videem, což byl posledně Jakiro, takže jsem vzal Jakira, takže jestli chcete ještě furt toho Londruida, tak to napište a nejlépe napište něco jako, že do příštího Seriousplay, nebo když to měl hrát do Fullplay, tak nevím, co bych tam stavil. Bych tam musel jít nějaký hodně jolo svek věci. Okay. Protože nevím, co bych šel na Londruida, Shadowblade bych na něj šel, asi na Béra, nebo nevím. Každopádně bychom mohli už dát nějaký ty tavry. Okay. Oni všichni tak nějak chybí, já to mám dobrý pocit, sice mám Mac a mám jenom 360 many, což není moc nice, ale oni jsou 3 na topu, takže to je paráda, 4 tam jsou, takže dáme tavru. Vidíte, jak to dávají tu dotku, takže nice. Ne, to nenázitnu. A někdo od nich týpí. Nemá. Mají jedno TP. Push. OK, už jsem totálně bez many, jak mě stojí 150, takže to znamená, že budu mít 70 many, což nebude ani na stun, ale regen je tam 2,8, takže to snad nějak jde. Oni se tam drží na midu, až teď asi zjistí, že jim dáváme raxy. Bye bye, Chrono GG. Ne! O, on přežil? Aspoň tě tak. To stálo za tu tavru a my jsme jim vlastně dali celou tady tu lineu za... Jo, nakonec dali to. OK, každopádně potřebuji kurýra do tajného, já jsem mu ho reposlal, sorry kámo. OK, on se ho nenechá reposlat. OK, a teď půjde do tajného kurýra. Půjdu teďko... Co půjdu? Teďka otázka, jestli bude lepší Forsafa anebo Eulka. Já bych šel radši tu Forsafu. A na druhou stranu ta v chronosféře nikomu nepomůže, protože se Forsafovat z chronosféry prostě nedá. Takže tak. Takže radši půjdu tu Eulku asi, protože... aspoň můžu třeba zvednout toho Voida a tak, včetně Pudge, když bude dávat ultimátku někomu, takže Elka bude asi logic choice, teďko. Já bych řekl, že ho dáš, protože jsi Shiriki, professional. Tak. Jo, dal se, je tam ještě lešrak. Jo, taky. No třeba má jo, 120 damage, no 130, ale... prostě má všechny damage z toho backtracku, ne backtrack, jmenuje se to backstep. Backtrack to má ten void, že se může vyhejbat těm spellům a všemu. A to dá, kolik to dá? 1,25 násobič obratnosti a když má 71, když má nějaký 96 obratnosti, když se to vynásobí prostě, tak to vyjde, nevím, něco, určitě přes 100, 120 možná. Takže to je ranec. A prostě z toho má ten veškerý damage, no. Takže tak. Jestli půjde Butterfly, ne, on staví furt tu Sengendy, až jo, co staví? Nechápu. Ne, počkat. On už má sen... TF, počkat, TF. Ten už má senchanty Asha a ten nebíkejby, já jsem klikl na špatného hýra. Já jsem si říkal, že už nikdo senchanty Asha má. Ten dává Empower, nice. Magnus dává Empower tomu Voidovi, což je samozřejmě logic choice, protože on nám pak bude totálně řezat. Takže tak. OK. On 4-5, což bohužel za supporty jako mít skoro 20-0 a to si řekněme, že není dobře, i když to zní divně. Tyjo, ještě, že mi nedá ten freeze. Master dodged a jdeme pryč asi. Ne, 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 já nechci chrono. Teď si mě mohl zabít. Což by měl ten Void teďko dělat, že? Protože on není moc nafarmený a on by to měl dofarmovávat tím, že by si hantil supporty. A on to má easy pomocí těch svých chrono. Takže tak. Ty reakci už budou plný, protože oni mají regen 5,1. Mají gem? Ne, dust. OK, naplatím na mid. Ještě jsem ani jednou nemusel plácat ultimátku, no spíš jsem ji neplácel prostě. Ale teďko to vypadá, že bych ji mohl plácnout. OK, za tohle šerka to stálo. Ne, já nechci huknout. No, mě furt může zabít. Jop. Ne. On mě vidí kvůli té svý creepě, což se mi vůbec nelíbí. Ona ta urna sice healuje, ale ne až nějak. Kámo. Ježíš, my máme tým. You wanna escape? No escapes. Ten je dead. Yep. OK, koupím si do kurýra tohle, tohle a pošlu si ho do tajnýho. Už mám Elku. Takže tak. O, za toho Jakira, ten stun má zpoždění, nebo má zpoždění, že na celá 5 vteřiny. Takže ono je docela důležitý předpovídat, kam by mohl uhnout ten flare, teda pokud nejsou to špatný hráči a neuhejbají předtím, nebo se o to vůbec nesnaží. Protože ono se tomu dá uhnout. OK, já budu blíž kurýrovi, aby nám nechcíp, aby nám ho nikdo nevyhantil. OK. OK. Bye bye. Tam asi nepomůžu. On bude plný, já nevím. Ten Slark ani nemusí chodit na base, což je skoro jako alchemista, a ten to má jenom, když má cooldown na účko a když si ho popne. Na druhou stranu alchemistovi se víc regeneruje mana. Plus prostě ten alchemista, to je úplně super. Ten spell na něj, teda pokud nehraje proti vám, tak je to super postava, když hraje s váma, tak to je super, a když hraje proti vám, tak je to... Ne, tak až dobrá postava. Protože... když ho nafarmíte, tak easy, easy. OK, každopádně mohli bychom dát třeba tady tu tabru, co má 170 HP, ale teďka na ní bude backdoor. Oni se snaží pušovat. Já tam bohužel nemůžu naportit, protože nemám port. Ty si dostal nahukováno, ale máš ultimátku a já tam jdu tím nejhorším možným směrem, což se mi až tak nelíbí. OK. Nechal jsem to Svenovi zase, ani jsem nedal Mac, to sorry, to jsem měl dát. Nějak jsem na to zapomněl, já jsem chtěl hlavně zastunovat tu krystalu, protože ona tam dělá brutální damage. Pojď teda tu Tauru už. The enemy's middle tower has fallen. Okay. Okay. Vidíte, jak to žere tu Tauru? Ano, to docela solidně. Já tam zase přijdu a asi dám jenom hit na to. Tak. Mílí first a klikne na rangedy. Ok, oni jsou dva na topu, no kolik? Jo. TF. Ne. Op. Opa. Ne, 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 ne. A on se postavil. Lásky. Ok, ta Taura půjde rychle dolů, protože tam kvůli týmí dotce. Nechám vás tam chcípnout, pušu. Na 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 na. Tady máte manu. Oni mají běhacího kurýra ještě. Počkej, on čo teda? Jo, Slarks, čo Senchant Yasha. Jesus. Jsem si předtím spletl asi Slarka a Rickyho nebo koho. No, to je jedno. Miss. Ne, ne, ne. Já dám back. Nestíhám. Pod Edoč stán. It's hard to see that as anything but advantageous. Nope. Jdeme tam, ne, přece mám 200 HP ještě. A už jenom čekám ten hook, proto mám můj prsteníček na jedničce, abych teďka chtěl zmáčknout Elku, abych to mohl dát do Master Juku. OK. TF! That moves! Bited. Jsem to prostě nabejtil, no, protože jsem si nechal, že jo, 200 AP, ready make a frajer mi na to skočil. Takže to bylo easy. Hele jo, kámo. Ty si... Co? Toho jsem zvednout fakt nechtěl. OK. Můj fail. Zase můj fail. Jesus. Já jsem chtěl zvednout jeho a já mám nastaveno, někde tady v nastavení, že když dám dvakrát předmět, a nevím, kde to je. Že když dám dvakrát, tady to někde, aha. U tom označí dvojklikem schopnost na sebe, tak já tam zapnutý, že když třeba na mě letí rychle hook například a já mám tu Elku, tak abych nemusel dát tu jedničku, na kterým to mám nabindovaný a klikat na sebe, ale abych prostě zmačkal dvakrát jedničku, on to dá automaticky na sebe a teďko se mi to nevyplatilo, protože jsem to prostě failnul. Slarks, Slarka asi nic nezajímavého, ultimáce, což je docela funny. Já mám 5K. Tak teď bych šel asi možná tu Shivu nebo Forstaffu, takže tak. Možná tu Shivu, no, protože tu Forstaffu až tak nepotřebujeme, možná tu skičku asi, a bude asi lepší, bych řekl ještě. Nebo ne, si tam doběhnu. Dej mi to. Tak, a běžíme. Já si chci ještě koupit ten guys. Oni to ještě defendí, proč to defendí? Ale tak proč ne? Když se na to cejtěj. Na co si to nabindu? Na toto. Haste. Tam už asi nestíhám, že? Jo, oni posílili budovy. Ne. Ne. Oni pauzujou. Guys, oni, náš tým nechce vyjít. Ne. Já už jsem tady. 270 HP. Měl jsem si koupit for staffu, guys, na oblinku. No. Guys, 35 HP. Já to nestíhám, guys. A ještě jsem do pauzu. Go. Go! Dire victory! And I do mean dire. I like to think general support Jakiro. OK, takže tohle byl Seriousplay. Tak nějak jsem se snažil, i když tam bylo dost failů, ale na začátku to hlavně faililo Sven, to si musíme přiznat. Protože kdyby tam nikdy nespal, tak by to možná i šlo. Takže tak, takže si sám líbil tohle video, dejte lajky, si sám nejbol, dejte lajky, jestli máte rádi moje video, mi dejte odběr a čau tě.